Za co? To je k ničemu. Za to, že prohrám. Ty vole, děti, já jsem úplně zoufalý, to je nějaká moje pátá, šestá bitva, tak... To spíš já bych se měl omlouvat. Tak to jsme dva, no. Tak aspoň hrajem, aspoň že nehrajem proti profíkům, že jo? Ne jo, tak jo no. V uvozovkách. To ne no. Tak já mám za sebou kolik, nějakých 30 bitev Empireu. No a nějakých... Ale na to máš, ale máš menší hodnocení. A nějakých 1000 bitev v Napoleonovi a nějakých milion... Napoleonovi 200 rovných. Nějakých milion v Shogunovi. Tam mám 1000 v Shogunovi. No právě. No ale jinak toho moc za sebou nemáš. Ren, když se půjdeš na moji armádu, doufám, že ti je jasný, co mám v plánu. To je ten zrovna. Já sakra, bok je proti mně. Tak jsem tu. A, nikdo se nepřipojil. Nikdo. Bože. Sakra, co je, to nejde? Už. Podám na internet, jestli tam něco o tom nepíšou. Božku, máš tam zprávu. Co je, já jsem... Rozmístil jednotku. Haló. Cože? Jo, už. Asi po 30 sekundách se mi umístila jednotka, taky dobrý. Díky boku. Trošku ty jsi tam nějak leto, ne? Já jsem tady měl zapnutý tým, to je divný. Ale dík boku. Já se nestěžuju. Ale tak stejně jako by to, co jste se dozvěděli, je jenom málo jako. Naštěstí. Stačí. Arkletin je právě online. Jsem připravený. Já taky. Já ne. Taky tak nějak. My víme. Ne, dělám si prdel. To mě zajímá, jak to dopadne, protože ty vole, to co on za armádu, to je hroznější. Tak jestli máš samou milici, tak bych byl docela rád. A sakra. Fakt? Přesně, no. A sakra. Přesně to nemá. No, to byl samý sloní, tyhle. Samý zase nejsou. Tak to jsem rád. Já ani nevím, co je to, co má za to. Za frakci. Maratech. Za... A jejda. Co ti Indové, nebo něco takového, že? Jop. Přesně, přesně, to jsou ty Indové. To je zajímavý, že Francouzi tady mají už republikánskou vlajku. To je ono. Když ještě nejsou. Když ještě nebyla revoluce. Co jste ready na krve prolití? Ne. Počkej, no. To zase natáčet. Vlastně bych mohl říct, že pro upřesnění je tady se mnou Ryan, Recall a Fartaj. Já vás zdravím, lidi. Ahoj. Čau. Veselé Vánoce. I když to asi nezveřejní, že? Do zítřka. Tohle to pravděpodobně, jo. Momentálně jako nemám co zpracovávat, takže to tam hodím. A jsem teďka víc doma, takže jako mám čas to zpracovat. Okay. Co pro upřesnění, Ryané? Nebo co?
Cože? Ty jsi říkal pro upřesnění. No jak jsi říkal pro upřesnění, že jsem tam já, Recall a... Když tak já jsem s Ryanem, který je Brit, který je hnedka vedle mě, proti mě stojí Fartaj v podobě švédského národa a Recall, nevím, to si nepamatuju, ty jsi Francouz. Francie. Francie. Uj. Dělám čest Diplexovi. Tak jste rozmístěný už tak nějak. Ready, ready no. Man. Enjoy that shit. Kdo je to? Já se těším, až uvidím Ryan. Tak se proti mě stojí. Kurva. User left your channel. User joined your channel. Ne, ne, boku. Co ne, ne? Aha. Máte tam povolenýho diváka? Bohužel, sorry. To si dá. A, škoda. Já možná přišel na to, čím to je. Jo, povídej. Vypadá to, že to je routerem. Nevím, jestli ostatní mají to taky připojení přes router, ale ono... Taky no. Taky no. A nevím. Jo, no jo. Veřejná IP adresa. To mohlo být tím. Já právě myslím, že bych zkusil vyřadit router a zkusil bych se připojit. Právě jako, jako divák, no. Za to máš teda, že tak to zkusím. For the glory of the nation. To jo. Let's kill those infidels. Zajímavé. Já vím. Da. Da. Da, my friend. Da, my friend. Tak buď to prohraju, nebo vyhraju. Něco z toho. Něco z toho. Glorious death, my friends. This day was good day. This was the good day.
Helmets is for pussies, my friends. Já se to zkusit. Připojil jsem se hned do první hře. Congratulations. A v druhý hře taky. Takže to asi jenom fakt proutrem. Moje strategie tady úplně nevychází, protože tady trošku by začíná být probourávaný. No, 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 this is not good. Нет, my friend. Tak jestli je tohle charge, no tak ty vole. Pro mě to tu nevypadá dobře. A jen asi ti prohraju bitvu. To je v pohodě. Švédský národ vítězí, my friends. Možná. Krásně řečeno, to možná. Už ustupte, ne, ty vole, tady, to by to tady drží ta linie. To není možný. Ty si píš? To jsou švédští odvážní muži. Let's kill them all. Ty vychovala drsná švédská zima. Nezajímá. This is for pussies. Tady mi neříkejte, že to tady prohraju, ty vole. No tak jako fartajte, jako mohlo by ti to jako ustoupit už. Proč? No protože to potřebuje tady uvolnit jednotky, ne? To jich cípá ve velkým. Jestli je tohle jakože zrychlené pohyb, no tak ty vole. Yes! Nět! Let's kill those pussies, my friends! Tak se vyrovnejte pro boha. They are dying, that's good. Tak střílejte, šup, pal. Fire! Enemy is being humbled there in this battle. Let's win it. Jako ne, že by mě toho zbůstalo jako fakt málo. Ne. Ježíš, ne. This was not good idea after all. No! Promte se, vy svině. Nice. The... Přísám boha, že už za tohle ten nároh nebudu. Proč ne? Jsou to sraby. Protože prohráli bitvu. Ani ne, já jsem to taky podělal.
René, asi takhle, musíš ho dodělat hodně rychle. Ale, jako já ho tady, já tady Fartajta ještě nějakou dobu udržím, jo, ale... Nebo že já řeknu, aby utíkali a oni jdou, jak na pochod stylu. Jo, to musíš většinou počkat ještě chvilku, než oni zareagujou. Klasika. Už jste hotoví? Už jsou hotoví. Ryan, drž se do nich! Je to v plčicích. Neříkej mi, že prohráváš. To mi nedělej, Ryan. Mě neposlouchej vůbec jenom. To je dobré. Jsou dementi. To ne, jako to dáme odvetu. Nic takového nebude. Já tady mám jednu, a jo, oni zdraje. A byl to dobrý útok. Jo, to byl. Co jsem se vyděsil, když jsem to viděl. Já jsem tomu útoku ale věřil, ale... musím říct, že v Napoleony ty bojové pěší jednotky na blízko jsou mnohem efektivnější. Čekal, že si budu vést mnohem líp teda. Hodně mě zklamali, teda musím říct. Tyhle nejsou Shugitais. Já nemyslím Shogunovi, ale v Napoleonovi, víš? Jo, to jo. A ty mečové jenom... jednotky v Napoleonovi se vedly mnohonásobně. Tady to fakt bylo zklamání, jako jsem čekal, že ty tvoje prakticky rozsekají. A ty tvoji s nima úplně v pohodě drželi krok, to bylo hodně zklamání. A tak musíš taky vzít, že máš Indiány, máš Indie, já mám Švédy, jako. Myslím si, že kdyby se měl, já nevím, třeba... No, vlastně ono to tam moc jinýho ani není. No zkrátka, kdyby si měl třeba, já nevím, Indiány obyčejný, tak ti by to možná dali líp. No, to možná jo. To je fakt všechno, co máme, jo. Co to teda moc není. Jo, ještě aby ti toho zbylo hody. Jsi měl sram. A to vypadá pro nás blbě, jak tak koukám. S Ryanem. Ale jo, můžu říct, že tyhle Maraták byste mě skončili, jste úplně bezcenný národ. Taky prohráli proti Britům. To sice jo, zazdívám, ale prostě prohráli by tu pod vymelení, to prostě jenom prostě. Právě. Sice tady tyhle ty darmožrouti se tady držej do posledního proti tvým dvěma jednotkám. Třem. Už třem. Třem ještě to není třem. Ještě ne, já za chvilku. Dobře, tak teď už to jsou tři, ano, a to jsou pěší ochránci garda, no, tak ty vole. Což by mohli dát. Ale aspoň držím tři tvoje jednotky v šachu, no. Ryan má aspoň čas to tady to dodělat. Ano, jo, ano. Lak. Co teda? To byl můj frác. To vypnul? Jo, Ryane, no na chvilku vypnul a zapnul, já to většinou dělám. Ne, Ryane, vidíš to u tvých děl? Jo, vidím, to je celé otevřit. Tak kdyby ještě frajeři vystřelili? No já doufám, že ne, jako.
se už, hurá. To jo, ale nezabilo to, zabilo to tři muže? Právě. Počkej, na ty koně, ty vole, ty vůbec, ty to ignorujou tu střelbu. Jsem si mě vždycky prostě úplně děsí, jaký koně úplně nic, pohodička, klídek. To, je to velký zvíře, že jo, něco vydrží. No to jo, ale přece jenom je to taky velký cíl, ne? To je tentokrát se mi to laguje, ty vole, ten. Jo, psal mi opatučňák style, jestli nezáro Empire. Jo, koukám, že ne. Já jsem psal, víš. To je Rainer, ty tvoje děla by mohly vystřelit, ale ty vole, asi budu muset vypnout pravdu. Tak mně se to nechce, ty vole, když už jsem natočil celou tu bitvu. Že bych to musel jako zničit. To nevypínej. To dolagujem a... Tak kouknu, jestli nemá náhodou nedošlo místo na disku, to je možné. Ježi, bych se divil, tam měl 200 giga. Haló? Haló? Ahoj. Ahoj. Hello. Opa, tučňák stal hraje Emperor, má šanci se jako... Tučňák style. Jo. Vystřelte hoši. To mega ani přebíjí. To mě zajímá, kolik mám killů třeba za ten omarat blbost. Lak? To dělá můj Franz. A proč hraj za konfederaci maraton? Já jsem chtěl jen tak ze srandy. Já jsem myslel, že už tě už hodně dlouho to přešlo. No a chtěl jsem to chtěl zkusit. Přebíte to ty vole, vystřelte do nich aspoň. Si vzpomínám, jak jsi za ní hrál. No, tak jsem zahrál a byl to docela fail. No. No, oni to nepřebijou. To ne, no. Ale jo, bum. Ne, nepřebijou. Já. A to mě zajímá, kdo by na blízkost lepší, jestli Britové nebo Švédové. Ale... Myslím si, že Britové díky tomu, že mají charge bonus, tak... British Empire. Už to vyhráli, už to dohráli. Dohráváme. Já jsem tady jak Paťa. Ryan to tady musí vyhrát. Vyhraje to. Já mám moc šanty. Máš, Švédové se přibližují stejně k nebezpečnou rychlou. Super. Přemístil bych dělat, to je jediný, co bych udělal se Ryan. To máte vy, Lemry, líný, švédský. Nemaj. Pozor, Britové prohrávají proti Švédům. Ty, oni stojí zády, ty tvoji Britové, Ryané? Proti těm Švédům, vůbec s nima nebojují? Jo, no tak tam kebák zase spíčenej. Ale no. Mě ty ptové jim strašně bagrém. Švédská armáda se přibližuje. Pokoušíme se o to. Si odpočinuli, vyvadně. Byla by strana 9 a jízdní kavalérie jezdilo srdce, mohla střílet za jízdy. Ze zadu jako... Není se to úplně tak blbý.
Slak. Ona lehká ta ústojí proti mý pěchotě, ne? Řadovce, to je pavlost. No, tak to je taky kvůli morálce, víš. Ale dobře, když jich byl bych asi o 10 mých a dal jsem jim charge, tyjo, a mě to ústojí, ne? Tak asi, no tak víš co, oni se způsobem tvoji muži teďka už trpí i kvůli tomu, že vlastně padlo hodně mých mužů i hodně svých mužů a nepřátelé. Ještě generál mu padl. Plus tvůj generál je mrtvý. Ale no, sice, ale... Já ještě střelím ještě těma jednýma do tvých jakoby zad. Tak? Neustále. A tam to bude bolet celkem. Green Jaggers! Dostanu salvo, ani nevědí jakou. Ty vole, tady tenhle ten, jak ty se tomu říká. Nespomenu. Ten tam ček. Teď já zrovna tady koukám na jedno z toho velitele těch Green Jaggers od toho Ryana. A ten vypadá jako, že vyloženě čeká na kulku. Taky to, pojď si. Myslíš to s tím mečem, v tom červeným? Jo. Fakt čeká. A už ustupuju. Neustupuju. Točej se zády k nepřátelům. Svůj ignorat. Opovrhují jejich přítomností. Ale jo, Rane, ještě tady stojíš proti docela slušný síle. Nepovídej. Ty ve, kdybyste to vyhrál, tak bych se posral. Akorát nás se nevěrá. Ať je to krašné, já se posadu, ty vole. A to koupí ty Green Jaggers. A jim věřím. Jsem se zvědavě, jestli jdou střílet ty moji, mají sem druhý teda. Jo, vystřelili, asi dva. Kapitán, poslední odvážné skupiny Green Jaggers. Či neutíkejte už. Ustupuje k poslednímu stand and fight. Boku, jsou to jackets, jo? Jo, drž Green Jackets. Jakože kabáty, víš. Jo, já jsem si toho nevšiml. Jak byli tam jsou diggeři. Teď no, ten červený je vidět, že se bojí tým. Tentokrát už se schoval. Tak ještě aby ne, tyjo, když to vidí. Tentokrát, jo. Hrdině postupujeme. Jako kluci to už v zásadě můžete vzít na bodáky, jako jo. Já to mám strašně unavený, neblází. Nebudu hrdině postupovat. Hrdině už jo. Nevíte, proč nemůžu zvalit děla? Ono tak chvilku trvá. GG, kluce. GG. Já vůbec nemůžu zvalit. Close victory, no prosím. Bylo to dost těsný, no ty vole. Mám docela dost killů. Dřív je pozvi na kafe, potom teprve od nich chtějí číslo, to nemůžeš hnedka takhle. O fartaj ty vole 2000 kg, ty jsi na mě nahrabal ty vole. To si píš. 306 kg, 242 a děla. To je ty omaraty už nikdy v životě. A to vypadalo jako, že to rašíš úplně brutálně, víš co, že to prostě vyhraješ. Já myslel původně, že jdete na team up, tak jsem to tak nějak jako začal. To právě taky ne, že jak jsem říkal, jako že bo, ne, tak já jsem se přiblížoval jakoby směrem ke mně, ne. Ten se, že jdete na team up jako. Tak já jsem si říkal, že vzhledem k tomu, že v Empireu není tak rychlý přebíjení, jako ve Fosku, že to dám jakoby tím charge. Tak hezký.